Ahoj, děti. Podíváme se na stranu 57, která je nadepsaná desetiná čísla sčítání a očítání. Prohlížím si úvodní žlutý narámeček. Tady jsou základní informace, které si představíme tady na té animaci. Tak. Při písemném sčítání a očítání zapisujeme čísla tak, aby desetinné čárky a číslice stejných řádů byly zapsány vždy pod sebou. Zde máme příklad, který je zapsán jako písemné sčítání. Dáváme si pozor na desetinné čárky a taky na řády pod sebou pěkně napsané. Při sčítání a odčítání čísel, která mají různý počet desetinných míst, připisujeme za poslední desetinné místo jednu nebo více nul. No a potom normálně sečteme. Takže rovnáme si desetinné čárky, dopisujeme nuly, no a tady je zase ukázka očítání. Takže příklad napíšeme pod sebe tak, aby desetinné čárky byly pod sebou, dorovnáme potřebný počet nul, to máme tady, tak, abychom měli stejný počet desetinných míst, no a normálně odečteme. Tak, tohle byla ukázka, jak máme písemně sčítat a očítat. No a my se podíváme na cvičení 1, přečteme si zadání, vypočítejte písemně. Sice bychom to asi dokázali pamětně, ale máme trénovat písemné sčítání a tady očítání. Takže napíši první číslo, prvního sčítance a teďka. Druhý sčítanec. Budu si dávat pozor, abych desetinou čárku napsal pod sebe. Tak, tři celé dvě desetiny. Tak, co si vemu? Vemu si pravítko, to si trošku v mém případě zkrátím. Pod Trhnu Tak, nemusím doplňovat žádný počet 0, protože počet desetinných čísel je stejný. No a mám sčítat ze spoda nahoru 2 plus 7 rovná se 9. Narazil jsem na desetinné čárky, opíšu desetinou čárku 3 plus 1 rovná se 4. 0 plus 2 rovná se 2. Tak, no to je dvojka. Vygumuju a opravím. Tak, tahle je lepší. 24,9 desetin. Tak, teďka očítání. 19,6 desetin, 5,4 desetiny. Takže, tak, aby to šlo pod sebou, ty desetinné čárky. Tak, srovnám, potrhnu a pozor, je to očítání, zapomněl jsem minus. Nemusím doplňovat žádné nuly. Tak, 4 a kolik chybí do 6? 2. Opíšu desetinou čárku, když jsem na ní narazil. 5 a kolik chybí do 9? 4. 0 a kolik chybí do 1? 1. Takže 14,2 desetiny. Tak něco teďka pro vás. Takže teďka si na chviličku přerušte video. No a zkuste si B a C spočítat sami. Tak, jak se vám to podařilo? Jak jste počítali? 141,6 plus 2,5 desetin. Potrhli jste nic, jste žádnou nulu nepřipočítávali. 5 plus 6 rovná se 11. Jedničku napíšu, jedničku připočtu, ale pozor na desetinnou čárku. Tu jedničku sem, 3, 4 a tady už je to 4 a 1, takže 144,1 čtyři desetina a tady jste počítali 283, 1 desetina 6,7 desetin. Pozor na ty desetinné čárky pod sebou. Tak, 7 a do 1 nic, do 11, to už máme. To už máme 4 desetinou čárku, jedničku vrátíme, sedm a kolik chybí? Do třinácti, šest, jedničku vrátíme, sedm, dvě. Tak, dvěstě sedmdesát šest celých čtyři. Tak, a teď se podíváme na řešení. Dobře, dobře, dobře. Dobře, výborně. Tak a ještě jedna stránka, takže zase si přerušte video, no a zkuste vypočítat. Tak asi máte, tady u toho prvního příkladu jste museli plus 2,6 dopisovat tady nulu, že jo? To samé tady, 403,6. 7 setin minus 3,1 desetina. Takže tady jste ještě museli připisovat nuly. Tak a tady se podíváme zrovna na řešení, takže 304,63 setin, 399,97 setin, 12, celých, tady jste taky doplňovali nulu, 99 setin a tady ne, tady byly setiny i setiny, 4,92 setin. Tak co na poprvé, jak to šlo? Písemné sčítání a odčítání, že ano, tak to jsem rád, pokud ne, tak budeme mít příležitost další v dalších videích si to zlepšit.